Na Pražskou linku důvěry se každý rok obrátí asi 14 000 lidí. Od letošního roku navíc mohou využít i chatové poradenství. Nejen tomu se věnovala konference Pražské linky důvěry. Konference pracovníků a provozovatelů linek důvěry, krizových pracovníků, ale i odborné a laické veřejnosti se konala během čtvrtku a pátku v budově magistrátu na Mariánském náměstí. Konference se uskutečnila pod názvem Poskytování krizové pomoci, výměna zkušeností a know-how. Hlavním cílem toho projektu je právě, jak už název napovídá, přenos zkušeností v oblasti krizové pomoci, krizové intervence mezi švýcarskou stranou a mezi českou stranou. Tím hlavním partnerem je Centrum sociálních služeb jako zřizovatel Pražské linky důvěry a na straně švýcarské celonárodní švýcarská linka Dargebotene Hand. V rámci konference se uskutečnila mimo jiné i přednáška věnovaná úskalí internetu, jako je dětská pornografie nebo kyberšikana. Zároveň ale byly představeny internetové projekty, které mají lidem naopak pomáhat. Celá ta konference se ještě nese v tom duchu pomáhání prostřednictvím moderních komunikačních technologií, což znamená vlastně chat, Skype, e-mail a podobně. Takže vlastně na implementaci těchto moderních technologií do poskytování krizové intervence. Pražská linka důvěry poskytuje non-stop krizovou pomoc a poradenství už od roku 1991. Svým klientům nabízí anonymní kontakt a spolupracuje s ostatními organizacemi poskytujícími služby v sociální nebo zdravotní